Už příští týden se otevřou volební místnosti, kde se bude rozhodovat o kandidátech do Evropského parlamentu. V Česku se bude volit v celkem 14 714 okrscích. U voličů se o mandát europoslance tentokrát uchází 675 kandidátů z 30 kandidátek. Na Vsetíně se bude volit v 25 okrscích. Každá volební strana má svůj hlasovací lístek na kterém může vyznačením nejvýše dvou kandidátů dát přednost těmto kandidátům na jednom hlasovacím lístku. Voliči určitě si musí dát pozor na to, aby dali jeden hlasovací lístek do obálky, pokud tam bude více hlasovací lístků, hlas bude neflatný. Hlasovat může každá osoba starší 18 let. Občané Česka i jiných členských států EU mohou volit za předpokladu, že jsou přihlášeni k trvalému nebo dočasnému pobytu v Česku a to nejméně 45 dnů před volbami. V případě, že volič bude volit v jiném volebním okrsku, než je jeho volební obvod, musí si požádat o volební průkaz. Můžou si požádat jak písemně nebo prostřednictvím datové schránky do 31. května do 4 hodin a osobně mohou přijít do 5. 6. hodin k nám na úřad. A zpozornět by měli voliči, kteří se po 28. dubnu 2024 přestěhovali do jiné obce. Pro ty totiž vzniká jedna povinnost navíc. Musí v lístě trva bývalého trvalého pobytu požádat o potvrzení o vyškrtnutí ze seznamu voličů. Bez toho vlastně nebudu přijít volbám nebudou automaticky zapsáni ve svém novém městě nebo ve své nové obci do seznamu policu. Potřebují mít opravdu tady toto potvrzení o vyškrtnití. Volební místnosti budou otevřeny v pátek 6. června od 14. do 22. hodin, v sobotu 8. pak od 8. do 14. hodin, kdy možnost volit do Evropského parlamentu končí.